Tak ona se, na ně se dá dívat i zvyklým, takže to na ně se dá dívat i s... Jo, ale je to lepší. Jako oči toto, ale hlava ti to nebere, víš, že máš na placatu na stěně, když si v posteli ležíš. To se zasekává, víš, ten zoom, vole. Že ho dáš, vole, třeba dolů a on jede furt, vole. Ne, on je jako, tam je rovnou, víš. Jo, ale když to Ne, jako, jenom prostě dělej, jo, jak to dám. to citlivé to. Jo, ale on se, když to tahám, tak se to zasekává, víš, že musím přidat trošku víc síly a potom, vole, už to jako rozjede hodně, víš. Buď to je, vole, tou zimou, nebo to je, vole... Je to možné, ne? Nevím. Nebo si to na to nějaká šťavička. Co chceš to, vole? Ten byt má podrezne koupili 3 na 5 metrů.